Limita x na třetí minus x na druhou minus 1, to celé lomeno x na čtvrtou plus 2x plus 1. A x se blíží minus 1. Takže začal bych tím, že si do toho prostě dosadím tu minus jedničku a podívám se, co mě vyjde. Takže x na třetí minus 1 minus a ne, plus 2 a minus 1 x na čtvrtou je 1 minus 2 plus 1. Takže tady je to 0 děleno, tak je 0. Tak, teďka mám dvě možnosti, jak pokračovat. Pokud mě vyjde 0 lomeno 0 nebo nekonečno děleno nekonečném, tak můžu použít Lhopitalovo pravidlo. A taky, pokud mě vyjdou v obou nuly, tak to znamená, že 0 je kořenem čitatele i jmenovatele, tak můžu vytknout člen, ten kořen, to znamená člen x plus 1, který musí být v čitateli ve jmenovateli. A když se podívám na to, co mě zbyde, tak se může stát, že tam už mě vyjde něco rozumného. Takže rychlejší je to tím Lhopitalovým pravidlem, už jsem to přiznám se zkoušel. Takže Lhopitalovým pravidlem zase ta limita se rovná. A teďka můžu zderivovat čitatele i jmenovatele. To jsou jednoduchý mnohočleny, takže derivace z x na třetí jsou 3x na druhou minus 2 a 4x na třetí plus 2. Tak a když tam dosadím, tady jsem mohl napsat, že je to limita, budu to řešit, řekněme, že ano. To znamená tak a se rovná limita. Ta už je to dobrý. To už ani x-ko nemám, dobrý. Ale tady bych to měl napsat. Takže je to limita tady z tohohle. A když jen dosadím, tak to je 3 minus 2 a minus 4 plus 2, což je 1 polovina, minus 1 polovina, minus 1 polovina. Odpověď minus 1 polovina tady je, takže to je ta první možnost. Takže tohle z toho pomocí Lhopitalova pravidla, to je jednodušší. Nejsem si jistý, jak se to píše teďka, tak to radši nebudu zkoušet samka napsat. A hnedka se rovnou na ten druhý postup. Druhý postup je z čitatele i z jmenovatele vytknout ten kořen společný. Že tam je společný kořen, víme proto, že když to dosadím do obou mnohočlenů, tak mě v obou vyjde ta nula. To znamená, je tam kořen. Takže vydělit x na třetí minus 2x minus 1 vydělit x plus 1 se rovná. Tak já to budu všechno postupně rozepisovat, takže mi to bude trvat dlouho, ale mělo by se tak dostat k výsledku. X na druhou, a když to roznásobím, tak budu odečítat x na třetí plus x na druhou, takže mi vyjde x minus x na druhou minus 2x minus 1, to znamená minus x, tady budu odečítat minus x na druhou minus x, takže mám minus x minus 1, a to znamená, že tady bude minus jednička. A to už je jasný, že už tím vlastně končí, takže dobrý. A když budu dělit ten jmenovatel, to bude trošku delší, tak s tím začnu někde tady, abych měl. Ale já vlastně si můžu posunout, tak já, ne, neposunu se, spu to sem,
4x, ne, x na čtvrtou plus 2x plus 1 děleno x plus 1 se rovná, no, no, to nějak nacpu. Takže to bude x na třetí a zbyde mně minus x na třetí plus 2x plus 1, takže minus x na druhou a minus x na druhou krát, takže x na druhou plus x plus 1, takže plus x a x plus 1 mě zbyde, takže tady bude plus 1. Takže ta nová limita, teďka co budu počítat, je minus 1 z x plus 1 krát ten čitatel x na druhou minus x minus 1 a x plus 1 a jmenovat to x na třetí minus x na druhou plus x plus 1. Teďka není to vyloženě krácení, ale v podstatě to nás budu ignorovat, budu řešit jenom to, co mi tady zbylo, do toho budu dosazovat. Takže minus jedničku, x na druhou 1 plus 1 minus 1 a minus 1 minus 1 minus 1 plus 1. Takže mně vyjde 1 lomeno minus 2, což je minus 1 polovina, čili výsledek je tady stejný, tady stejný a naše odpověď je první možnost. Takže na vyřešení je potřeba zjistit si, co je to za typ limity 0 lomeno 0. Teďka vědět, že když je to tahle limita, tak můžu buď to zkusit použít Lhopitalovo pravidlo, což je většinou rychlejší, anebo teďka vím, že je tam teda společný kořen, že je tady vyjmenovateli, tak ho můžu zkusit vytknout, bavit se ho a zjistit, co udělá to, co mi tam zbylo. A tady to v obou případech takhle teda vyjde ta minus 1.